který přichází sem do pražské arény. Přivítejme také tým Spojených států. This is the first round between Israel 1 and USA 1. Máme první padlé, ale řeš pokračuje. Stop fight! Tohle kolo zvládli lépe Spojené státy. 5-0 USA. Fighters, please get ready for the second round. Israel! Israel, Giborim! No, it's not on the road. Oh. Hebre, Tyšamšu bere Glájim. Kapilu tam bere Glájim. Giborim. Gidlahem še tyš tam šu bere glajim. And we will
continue the first round, 5-4. Because of one accident which we cannot intervene, but it has effect on the final score. That's why we have to refight it. Israel! Israel! Ready? Fight! Please get ready for the second round. Fighters ready?